a pánové. Je 17 hodin a já zahajuji veřejné zasedání zastupitelstva města Chrast. Prohlašuji, že jednání zastupitelstva města bylo řádně svoláno a vyhlášeno. Konstatuji, že je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva města a zastupitelstvo je tedy schopno usnášet se. Omluvení zastupitele jsou pan Šťovíček, pan Holub a pan Wagner. Oznamuji, že zápis minulého zasedání zastupitelstva města byl uložen na podatelně městského úřadu. Upozorňuji, že z jednání zastupitelstva města Chrast je pořizován videozáznam, který je vysílán online. Žádám přítomné, kteří si chtějí provádět svůj záznam, aby tuto skutečnost oznámili. Nevidím nikoho. O návrzích usnesení bude hlasováno veřejně, elektronicky hlasováním v UZOBu. Na program dnešního jednání navrhuji za prvé program 13. zasedání zastupitelstva města Chrast, za druhé obecně závazná vyhláška města Chrast o stanovení koeficientu pro výpočet daně z nemovitých věcí, za třetí závěrečný účet města Chrast za rok 2023, za čtvrté rozpočtové opatření zastupitelstva města číslo 3/2024, za páté prodej části pozemku parcela číslo 241 v KU Skála u Chrasti, za šesté prodej části pozemku parcela číslo 215/3 v KU Skála u Chrasti. Za sedmé prodej části pozemku parcela číslo 460/6 a parcela číslo 1064 KU Chrast. Za osmé prodej části pozemku parcela číslo 328/29 a pozemku parcela číslo 521/4 a parcela číslo 328/110 v KU Podlažice. Za deváté smlouva o podmínkách spolupráce při přípravě a výstavbě stavby kanalizace u nádraží v Chrasti. Za desáté různé a body zasedání bez usnesení. Chce někdo z přítomných zastupitelů doplnit program? Nevidím nikoho, nechám tedy hlasovat o navrženém programu. Všech přítomných 11 zastupitelů bylo pro, program byl přijat. Jako zapisovatele určuji pana magistra Jiřího Žouželku a za ověřovatele zápisu určuji pana Martina Šímu a Lukáše Neugebauera. A nyní k bodu číslo 2 schváleného programu. Bod číslo 2, obecně závazná vyhláška města Chrast o stanovení koeficientů pro výpočet daně z nemovitých věcí. Je to bod, ke kterému jsme měli před 14 dny seminář, kdy jsme si ukazovali poměrně detailně dopady finanční analýzy, dopady konsolidačního balíčku, dopady změny rozpočtového určení daně. K tomuto bodu otevírám diskuzi, jestli se někdo z přítomných zastupitelů chce doptat. Nevidím nikoho. Budeme tedy hlasovat o návrhu usnesení v navrženém znění, tak jak jsme se domluvili na semináři, tedy obecně závazná vyhláška ve znění podle nové legislativy se stávajícím koeficientem. Pro bylo 9, proti 2, usnesení bylo přijato. Vítáme pana doktora. Trojka, závěrečný účet města Chrast za rok 2023. Zde máme závěrečný účet města, poměrně detailní důvodová zpráva, ve které vidíte, jak město v minulém roce hospodařilo. V minulém roce jsme na rozdíl od našeho státu vykázali přebytek 8 441 000, s tím, že rozpočtová odpovědnost města k poslednímu dni loňského roku klesla na 24,42%, což je skvělé číslo a dává nám to možnost realizovat velké investice, jako budou například stavba kanalizace Chacholice, nebo chodníky na Tylovku, nebo v stavba školky. Prostě je to manévrovací prostor pro to, aby to město mohlo i pomocí nějakého úvěru kofinancovat dotace. Máme tady vedoucí finančního odboru Irču, jestli něco Irenka chce k tomu doplnit, ale myslím si, že tam je poměrně detailně všechno vysvětleno, rozpracováno i pro neekonomy, že každé číslo tam skutečně je vidět. A ukazujeme skutečná čísla, rozhodně neukazujeme bramboračku typu zůstatky na účtech, protože zůstatek na účtě je prostě bezrozměrný číslo, protože může být jeden den tak a druhý den zaplatíte prostě závazky 4, 5, 10 milionů nějakou fakturu, v tu chvíli je to číslo úplně jiný, takže ukazuje to skutečnost hospodaření města tak, jak je.
Chce někdo k tomuto bodu přihlásit se do diskuze? Nevidím nikoho, nechám tedy hlasovat o usnesení v navrženém znění. Pardon, kdo je přihlášen? Ne, to. Prosím o projekci výsledku hlasování, aby jsme měli. Tak všech přítomných 12 zastupitelů bylo pro, usnesení bylo přijato. Nyní bod číslo 4, což je rozpočtové opatření zastupitelstva město 3/2024. Je tam přijatá dotace z Pardubického kraje na pořízení schodolezu do muzea, nebo i tady na úřad se dá využít. Je tam doplatek za doprojektování společensko-kulturního centra, což je naše nová radnice a kulturák. Je to částka 359 tisíc, která vlastně v rozpočtu již byla, ale má se zaplatit po získání stavebního povolení s nabytím právní moci, které máme, proto se to objevuje teďka tady, protože vlastně už máme stavební povolení s nabytím právní moci. Kdyby se objevil krásný dotační titul, tak můžeme realizovat tenhle projekt. Z našeho je to zatím nerealizovatelný. Na druhou stranu před 2,5 roky se zdála i školka jako projekt, na který nikdy nebudou peníze, a najednou se prostě zadařilo, byli jsme připraveni. Takže jsme připraveni ve 100% projekčních prací. Dále je tam ta demolice kina, o které jsme se bavili, že zkusíme poptat firmy, respektive firmu, která bude realizovat školku, že v případě, že by jsme se vešli pod tu částku, tak jsme někde 1 000 000 pod rozpočtem, což už by bylo určitě zajímavý. V případě, že by jsme se tam nevešli, nebudeme to dělat a budeme se snažit hledat jinou alternativu. Plus jsme podali žádost na demolici brownfieldu, takže běží v tuhle chvíli žádost o dotaci, která nebrání i realizaci, protože jde profinancovat zpětně. To jo, ale v tuhle chvíli my, aby jsme mohli vůbec poptat, tak je potřeba to mít pokrytý rozpočtem, ale ta částka v tuhle chvíli je v tom rozpočtu nižší cíleně. Ta částka je nižší než je rozpočet, právě proto, že pokud by byla vyšší, nebudeme realizovat. My jsme si prostě řekli, že pokud to bude 1 000 000 pod rozpočet, tak je to vlastně fajn. Dává to smysl. Pokud by byla vyšší, nebudeme realizovat a počkáme, co bude dál. Myslím si, že to bude kvitovat i paní vedoucí stavebního úřadu, kdyby to šlo k zemi, protože tam ta demolice je nařízena. Proto to děláme a hledáme tu cestu, jak to co nejvíc prolevnit. Tomu rozumím. A to znamená, že tato firma, když by se z ní... My uděláme tak jako tak tu poptávku, to výběrové řízení, a budeme řešit, kam jsme schopni se dostat, když třeba to vůbec nebude reálný. Třeba ten náš předpoklad toho, že to někdo vysoudí takhle levně, je prostě mimo. Ale zkusíme to. Když to vyjde, ušetříme spoustu peněz. Takže to je důvod, proč jsme to na tom semináři jsem to říkal. A čtvrtá část je navýšení rozpočtu u krátkodobých termínovaných vkladů. To je to, jak s Jirčou vlastně hospodaříme s naším cashflow a každý měsíc se snažíme volné finanční prostředky na účtech otočit přes nějaké termínované vklady. Loni jsme tím vydělali přes 500 000, možná 600 tisíc. Letos ty úrokové sazby díky tomu, jak se snižuje pribor, trošku klesají. Nicméně pořád lepší si s tím hrát a hospodařit. Halíře dělají talíře, nemotáme se možná letos už v takových velkých horentních 100 tisících. Ale i kdybychom tím vydělali 250 000, tak na zemi prostě neleží a jsou to peníze, které přerozdělíme mezi spolky, mezi cokoliv, prostě dává to smysl. Takže proto vysvětlení toho rozpočtového opatření. Takže to k tomu chce někdo z přítomných zastupitelů se doptat k něčemu? Nevidím nikoho, nechám tedy hlasovat o usnesení v navrženém znění. Všech přítomných 12 zastupitelů hlasovalo pro, usnesení bylo přijato. Pětka je prodej části pozemku, parcela číslo Chrasti. Poprosím jenom na projekci, jestli ukážeme, o který pozemek jde. Už jsme to tady měli. V tuhle chvíli žadatelé už zpracovali i ten nový geometrický plán, takže my vlastně dneska schvalujeme podle nového geometrického plánu.
cenu, kterou schválí zastupitelstvo. My jsme vycházeli z té cenové hladiny, té tabulky, tak jak to je. A na radě města jsme se domluvili, že budeme navrhovat 100 korun za metr čtvereční bez DPH. Jestli někdo má protinávrh, poprosím, nevidím nikoho a nechám tedy hlasovat o usnesení v navrženém znění. Bylo pro dva. Takže dobrý, tak všech 12 bylo pro, usnesení bylo přijato. Mě vyskočili dva, jenom já Tomáš Benda, nevím proč. Dobrý, takže pro potřeby zápisu všech přítomných 12 zastupitelů hlasovalo pro, usnesení bylo přijato. Tak, bod číslo 6, prodej části pozemku, parcela číslo u Skála u Chrasti. Tak, zase poprosím o projekci. Zde navrhujeme kupní cenu stejně jako předchozím bodu, protože jsou si to velmi podobné pozemky, opět 100 korun za metr čtvereční a jedná se o výměru 70 metrů čtvereční. Chce se někdo přihlásit do diskuze nebo protinávrh o ceně? Nevidím nikoho a nechám tedy hlasovat o usnesení v navrženém znění. Vidíme, že všech přítomných 12 zastupitelů hlasovalo pro, usnesení bylo přijato. Bod číslo 7, prodej části pozemku, parcela číslo a parcela číslo KU Chrast. Opět poprosím projekci. Zde se jedná o pozemek, který je na BM 22. Je to ta část, kterou vystavoval pan Makula. Jedná se tam o drobné narovnání hranic pozemku. To ukážu, ať je to vidět. Jedná se vlastně tady o tu část, která tam zůstávala jako výkus. Pro město vlastně v uvozovkách řeknu blbě sekání navíc. Takhle reflektujeme tu uliční čáru, která vlastně jde s krajnicí nebo s obrubníkem vozovky. Takže je to spíš jakoby kosmetická oprava toho pozemku. Zešlo to z žádosti majitele nemovitosti. Vedli jsme k tomu jednání, dřív tam byl ten návrh, jinak nakonec jsme se domluvili na tom, aby to nezasahovalo městu do majetku, aby to dále splňovalo dopravně bezpečnostní parametry, ale tohle je ta varianta, která skutečně dává smysl. Vzhledem k tomu, že to je v Chrasti, opět jsme vycházeli z těch předpokládaných cen. Zde na radě města jsme se dohodli, že budeme navrhovat 200 korun za metr čtvereční. Jestli má někdo protinávrh, nevidím a nechám tedy hlasovat o usnesení v navrženém znění. Všech přítomných 12 zastupitelů hlasovalo pro, usnesení bylo přijato. Bod číslo 8, prodej části pozemku, parcela číslo a pozemku, parcela číslo a pozemek, parcela číslo u Podlažice. Jedná se o pozemky v bývalém JZD, které vlastně dnes funguje jako firma pana Šustra. Z toho usnesení, nebo tento bod je rozdělen na dvě usnesení. První je schválení části pozemků, se kterými město souhlasí, a potom je tam usnesení číslo 2, kdy město Chrast neschvaluje konkrétní část pozemku, protože nám to nedává smysl v rámci nějaké budoucnosti v tuhle chvíli příjezdu na ostatní pozemky. Tady navrhujeme kupní cenu 100 korun za metr čtvereční. Vycházíme opět z toho předpokladu, nebo z těch cen, které jsou tam obvykle stanovené tou tabulkou. Chce někdo k tomuto bodu? Co mu neprodáme? Tu cestu, to, co je... To je velký červený. Tak to se neprodává. Ten se neprodává. Tak, k tomuto bodu pan doktor? Já jsem se chtěl zeptat, tohle, co nechcem prodat, tak to je
tady psaný manipulační plocha, to není jako cesta? Ono to není cesta, ono to je jako manipulační plocha, v tuhle chvíli dokonce je to cesta, která je vlastně jako zaploten. Jo, tím, jak se historicky zpřesňovaly hranice, tak ono, ten vjezd do areálu je vlastně před touhle cestou. Co pak, to já vím, ale tam musí být nějaký přístup k těm pozemku. Oni ty pozemky mají přístup z druhé strany, ono se na ně jezdí jako jezedáci a všichni, co to využívají, tak nejezdí z druhé strany, takže tuhle cestu jako fyzicky nikdo nevyužívá, proto si nikdo nestěžoval ani doteď, že je v podstatě zaplotem, když to řeknu jako velmi jednoduše. Tak. My jsme v tuhle chvíli nabrali, že nesouhlasíme, je to na další diskuzi i s panem říci do budoucna třeba nějaký pravidla hry, jestli by tam bylo nějaký věcný břemeno, jak by fungovala obslužnost a tak dál, ale v tuhle chvíli jsme řekli, že ne. Jo, probírali jsme to na hospodářích, takový vždycky takový to kolečko, aby jsme si nezamezili někam přístup, aby to fungovalo dál, takže na rozdíl od těch pozemků, které dneska schvalujeme, tady jsme si nebyli jistí tím, aby jsme si neudělali skutečně zlé a je potřeba, tak jak byla otázka položená, kam to směřuje, nebo jestli to je využívaný, aby ty vlastníci pozemku prostě s tím souhlasili. Nevidím nikoho dalšího, nechám tady hlasovat o tom prvním usnesení, což je ten prodej za cenu 100 Kč za metr čtvereční. Všech přítomných 12 zastupitelů bylo pro, usnesení bylo přijato a usnesení číslo 2, kdy zastupitelstvo města neschvaluje prodej té cesty, té části toho pozemku v navrženém znění. Tak pan zastupitel Norek chtěl hlasovat pro. No, tak jenom pro, jde opravit? Dokážeme opravit. Tady totiž neprodávat znamená ano. Tak. Jasně. Takže všech přítomných 12 zastupitelů bylo pro, usnesení bylo přijato. Devítka je smlouva o podmínkách spolupráce při přípravě a výstavbě stavby kanalizace u nádraží v Chrasti. Tak jak víte, běháme kolem kanalizace nejenom v Chacholicích, ale i na tu lokalitu nádraží, což jsou ulice ČSA Dukelská. Je to poměrně hodně práce. Na projektovou dokumentaci se nám povedlo získat i dotaci z Pardubického kraje. Budeme v tom pokračovat. Vidíte vlastně, o kterou část se jedná. Ono vlastně pokračuje ještě dál, protože tady je tylovka po odbočku na Řestoky a na Horku. Pokračuje dál skutečně až do ČSA, tam jsme rovnali, jestli si pamatujete minulého předminulého zastupitelstvo, už jsme tam měli nějaký pozemek, který by byl na čerpačku a tak dále. Už projekčně jsme velmi daleko. Problém kanalizací, tady je ten zbytek vlastně k nádraží ČSA, Dukelská. Problém té stavby bude to, co je stejně v Chacholice, že my díky tomu, že nejsme schopni prokázat poskytovateli dotace, že více jak polovina infrastruktury je v majetku města, protože jsme to železo v zemi, když to řeknu tak, jak to je, je majetkem VAKu Chrudim, nikoliv naše, tak my jsme schopni splnit ty kritéria dotace, které říkají, že 50% vodárenské infrastruktury musí být v majetku města. Takže my můžeme žádat a jsme odkázáni pouze na dotační titul z Ministerstva zemědělství, kde ty peníze skutečně nejsou, na rozdíl od operáku životního prostředí, kde ty peníze ještě byly. Byly zase složitější, protože těch peněz je asi všeobecně málo. Pro představu, my na Chacholice vlastně máme požádáno už třetí rok. Letos se na některé obce a města dostane, nicméně byl příslib nějaká 1,5 miliarda, 2 miliardy zhruba do toho dotačního programu, že to bude otevřený. Když ho otevřeli, bylo tam 200 milionů. Pro představu, naše Chacholice jsou vysoutěžený za 71 milionů bez DPH, takže když tam spadne 200 milionů na celou republiku, tak toho příliš mnoho neuděláme. Měl jsem informaci potom, že se to trošku navýší, ta kapacita možná někam k nějakým 400 milionům, nicméně ten přetlak těch žádostí je tak ohromný, že realizace v letošním roce nepřipadá v úvahu a uvidíme, co bude dál, jestli ministerstva budou doplňovat do tohohle programu, nebo jestli ho ukončí s tím, že vlastně nedojde k naplnění alokace. Nevím. V tuhle chvíli
Opět je to stejně jako s tím společensko-kulturním centrem. My budeme připraveni. Budeme připraveni úplně stejně, jako když přišla výzva na školku. Budeme připraveni úplně stejně, jako když přišla výzva na kanalizaci Podlažice, třeba druhá etapa. Prostě budeme tam, jestli se na nás dostane nebo nedostane, to je všechno o penězích a o tom, jak jsou ty dotační tituly vypsány. Teďka tady to, co dneska schvalujeme, je vlastně smlouva, ke které musí dojít právě kvůli tomu té složité vlastnické a provozovatelské struktuře naší vodárenské infrastruktury, protože město Chrast kromě kanalizace v Podlažicích nevlastní žádnou kanalizaci, kromě dešťové, někde možná. Ale zbytek kanalizace v zemi je majetkem VAKu. Provozovatelem tohohle všeho není ani VAK, ale je to vodárenská společnost Chrudim. Takže to je taková jako... Takový trojuhelník, on není úplně jako neobvyklý, že by provozovatelem byl nikdo jiný než vlastník. Ale nese to sebou určitý komplikace typu tohohle, že dopředu musí být jasný, kdo to bude provozovat. Musí to být postavený třeba podle nějakých standardů, na kterých si zase vodárenská trvá, měli by tak být. Je to prostě tak, to by potvrdil Marťas, že to někdy není úplně jednoduchý, ale snažíme se v tom vybruslit a udělat to co nejlepší. A myslím si, že my si úplně nemůžeme stěžovat na to, že VAK by tady neinvestoval, protože se vlastně dělá Šmídovka, bude se dělat ten armaturní uzel, což způsobuje jistý dopravní komplikace, ale myslím si, že to dává smysl. Takže jestli se někdo chce zeptat k tomuhle, nevidím nikoho, nechám tedy hlasovat o usnesení v navrženém znění. Pan doktor, už tam je. Všech přítomných 12 zastupitelů bylo pro, usnesení bylo přijato. Nyní se dostáváme k bodu číslo 10, což je různé a body zasedání bez usnesení. Na úvod jenom informuji vás v rychlosti o věcech, které probíhají. Velmi brzo dojde k podpisu smlouvy o dílo na realizaci školky, takže dojde k zahájení stavby. A držme si klobouky, bude to masakr. Termín dokončení realizace 30.4.2026, takže stihneme školní rok 26-27. Pro představu, i letos jsme byli nuceni, tuším, 30 dětí, což znamená 30 rodin odmítnout a nepřijmout do školky, což je pro mě prostě strašný číslo. Když si představíme 30 rodin, že řekneme, hele, sorry, my sice chceme, aby jako tvoje máma šla do práce, ale prostě nejde. Jo, takže za mě školka skutečně dává smysl. A je potřeba si uvědomit, že naše školka už v tuhle chvíli jede na maximální absolutní výjimku z kapacity tříd, kterou jsme zase prodlužovali. Takže my nejedeme na těch 20 dětí, maximálně 24, které tam mají být. My jedeme 27, 28 dětí a opravdu ta školka je narvaná. Takže my až jednou slezeme z těchto výjimek, ohromných, přetížených, tak to bychom těch dětí, to, kdybychom slezli z výjimek, tak děti ani nepřijmeme žádný. Takže to k tomu, školka bude v běhu. Druhá věc, stavba, která je připravovaná a letos doufám, že bude ještě soutěžená, je rekonstrukce nádraží v Chrasti, z které mám jako velkou radost, protože kolem toho běháme taky dlouho s paní místostarostkou. Minulý týden, tuším, možná 14 dní zpátky, jsme absolvovali další koordinační schůzku i kvůli dopravě, protože jsme zjistili, tak jak se to všechno posouvá, že vlastně doprava u nádraží v Chrasti není vůbec usměrněná. Je ta křižovatka... Je prostě jako silnější jede. Vyloženě, protože z jedné strany jde přednost výjezdě, z druhé strany není vůbec nic. Takže jsme s dopravní policií, s dopravkou s Chrudimi, s projektantama si říkali, co, jak, co je předpoklad. Takže se snad posuneme. Je to investice, která je Správy železnic, což je strašně fajn, že Správa železnic bude utrácet peníze tady. Za to jsem fakt jako rád. A domlouvali jsme se na dvou věcech, to je, že nějaké dopravní opatření, protože jsme vlastně na místní komunikaci města, by musela být investice města. Bavíme se o drobných, není to žádný nesmysl, jo? Takže to určitě ano. A druhá věc, opět jsme Správě železnic a Českým drahám potvrdili, že město má zájem, aby v té výpravní budově byly toalety. Protože si myslím, že nádraží je zrovna místo, kde ty toalety jsou potřeba, jinak to bude, dámy prominou, očúraný každý strom, každý rok toho baráku, bude to hrozný. Takže tam jenom Správa železnic České dráhy po nás chtěli jakýsi příslib toho, že se město bude podílet na tom provozu těch toalet, ale myslím si, že to na novém nádraží je prostě potřeba.
Řešíme, jsme v jednání s tou správou železnic, která má... Ale výběrovku teda bude provádět správa? To je správa železnic všechno. Ať mi peníze jsou jejich. Že jsi říkal, že bude probíhat výběrové řízení, ale ne naše. Ne naše, jejich. Ale ještě letos ho chtějí udělat, což je fajn. Peníze na to mají, mají dvě stavby připravené na okrese, my a Hlinsko. Což je jako fajn, to prostě, myslím si, že bychom to měli dotáhnout. Snažíme se vlastně od covidu. Seděli jsme v roušce, u počítače a přes tím si, nebo přes to bylo, jsme se správou železnic licitovali o tom, jak to má vypadat a nemá vypadat. Jo. Takže už taky se kolem toho běhá dost dlouho, ale pokud se tohle dotáhne, bude to super. Řešíme správu železnic na ten provoz toalet, že mají nějaký dveře s mincovníkama a tak dál, takže bychom se asi jako dokázali připojit k něčemu fungujícímu. Další věc, když se bavíme o nádraží, projekt, který je připravený, chodníky na nádraží, tak díky práci Jany Samkové jako vedoucí hospodářského odboru můžeme i jako místní komunikace žádat o dotaci ze SFDI. Takže jsme připraveni, stavební povolení, komplet se vším všudy, do 8.7. tuším je příjem žádostí, pak se modleme, ať to dostaneme, protože ten chodník na nádraží je potřeba. Krom toho se nám povedlo dotáhnout, tuším, pan Čap mě říkal teďka na výjezdu po 60 letech, chodník k benzince. Máme ho taky zprojektovaný, včetně stavební povolení, včetně všeho, a zase žádáme na SFDI. Takže jsou to dva projekty, kde jsme ve 100% připravenosti, a budeme doufat. Tak to prostě je. Hasičárna Chacholice, projekt, o kterém jsme se bavili, je tam v tuhle chvíli vlastně projektová dokumentace hotová, běží žádost o stavební povolení. Už to máme odsouhlasený i s HZS-kem, takže bude to otázka, kam se budeme vejít finančně, protože to je všechno, co bychom si hodně přáli, aby to bylo co nejlevnější. Důležitá věc, když jsem vám říkal o tom rozpočtovém určení daně, tak už nám s Irčou vlastně přišla nějaká první predikce. Teď se nebavím o konzolidačním balíčku, ale o rozpočtovém určení daně, o tom přepočtu, možná jste to slyšeli, těch obyvatel, tak Chrast jako město schoříme zhruba o 1 400 000, jenom na tom přepočtu. Proseč o 1 200 000, Skuteč o 2,5 milionu, Hlinsko o 4,5 milionu, Pardubice o 9 milionů, jako, tak ono, jestli vezmeme, kolik mají Pardubice rozpočet a my, tak pro nás 1,5 milionu je jako diametrálně víc než pro ně 9, že jo? No, nicméně, Brno si polepší o 600 milionů a Praha o 1 300 000. To je jenom jako, jak je to ustřelený celý. Takže je to takový trošku obrácený Robin Hood, jakože chudým brát a bohatým dávat. Fakt mě to vadí. Vadí mi to, protože v rámci konzolidačního balíčku ze sdílených daní nám klesá ten procentuální příjem do rozpočtu. Do toho přijde takováhle pecka a do toho přijde to, co prosakuje o tom, že město by se mělo podílet na provozních zaměstnancích školy, tak to tleskám a to opravdu jako můžeme začít prodávat orgány anebo něco. Protože to nebude vycházet, prostě nevychází to. S Jirčou to počítáme dnes a denně, nevychází. To je to bramboračka, je to nesmysl. A poslední věc, o čem bych vás informoval, co se teďka taky promývá dost. Digitalizace stavebního úřadu od 1.7. Není tady kus hardwareu objednanýho, není tady ani ten software zatím. Holky, které jezdí na nějaké školení, tak vlastně do dneška to nebylo předvedené vlastně jako ve funkčním modelu jako celek. Což je masakr z jednoho prostého důvodu. Já se považuji za IT gramotního člověka, ale když mě dneska někdo hodí něco na stůl, že to za 14 dní mám umět v ostrém provozu, tak v tom, že si představím, kolik lidí tam teďka nosí žádosti, aby to stihli podle starého, jak ty holky jsou zavalený, což asi paní vedoucí by potvrdila, tak je prostě masakr. Je to... No nicméně je to... Tak, je to digitalizace po česku, no prostě. Tak to bohužel je. Tak, to za mě. Můžu? Zbyšek. Já bych se chtěl zeptat, jak funguje na staďáku ty kurty? Takže už třikrát se mě ptal chlap jednou po druhý prostředky, kde vidím mazárek, furt má zaplacený, ale nedostane se tam, že ten
na ty... Jako nebo pin code, nebo co dostal, tak to nefunguje. Nemám tu informaci, protože zatím nám... Máme odpověď? Nehodili kódy zákazníků. Přišel potvrzovací mail, že mají rezervaci, ale nebylo na ní obsažené to číslo, kterým si otevřou dveře. Teď už je to v pořádku. Jo, takže měli jsme... Musíme se na západě zvědět, kolik je to software, který je nakoupený, bohužel s tím nefunguje, musíme vidět. Ještě k tomu, ale chtěl. Tomu stadionu. Můžete potichu. Jenom pak to dožte, dořešíme stavební úřad, jenom teďka co slyšíme. Ale není žádná kontrola. Na čem, na kurtech? Je to otázka kdy. Jo, jestli jsme schopni... Když tam půjdu odpoledne a zavolám si mobilní. Já poprosím, Andreo, poprosím, jestli pak šlo by to... Poprosím jenom o klid teďka, pak to když tak dořešíme. Já vím, ale poprosím, jestli by šlo v tuhle chvíli pak, když tak bude vzhledem diskuzi na tohle téma. Děkuju. Objednám si jeden, že se podívám, že tam někdo. Přijdem 4, budeme hrát na 2. Může se to stát. No to se stává. To se stává. Může se to stát, ano. Tak. Je otázka, co je potom dražší, jestli tam dát v úzovkách bachaře, kterýho musíme zaplatit. Pak se mi se záchody odrobit, tam by se odrobit záchody. To by měli asi, že jo? Pak se budou muset taky ty základy asi uklidit, takže je potřeba asi, aby tam někdo byl. Odevře se dětské hřiště a ty základy budou muset být odevřené. Počítáme s tím, tam je zatím v tuhle chvíli trošku jako ten personální problém a ty nákladovosti, tak jak je, ale řešíme to. Řešíme. Myslím, že kdybyste se zeptali paní Pavlíkovi, ta je doma. Já to mám v plánu. Takže si myslím, že by nebyl problém. Já to mám v plánu, že se... Protože že teď se... tam chodí cvičit nějaký ženský a chtějí mít otevřený záchod. Je paní mohlo, dobře? Já tomu rozumím. Ale pak už nikdo nezavřel. Já tomu rozumím. Takže jsem tam šel já se svům a zavíral se. A může se stát, že jednou zase tam poteče voda nebo mohou hlavně kohouty. Může se to stát, no. Tam, na tom stadionu i v rámci bezpečnosti teďka vlastně nově bude posílený kamerový systém, podle kterých samozřejmě i ty kurty budeme možný třeba dohledat zpětně. Ta neukázněnost těch lidí je prostě složitá. Já vím, ale už by to asi nestálo svěst a asi by se to vyplatilo a ono by si to i pohlídalo. Tak. Když jsme u té neukázněnosti, tak jak jsme se bavili na semináři, rozvíjíme dále myšlenku a ty možnosti té městské policie. Takže už jsme se zase jako někam posunuli o kousek dál. Aniž bychom nějak zatím jako rozhazovali sítě, tak už se dokonce jako hlásí i první lidi, kteří by se zkušeností ustátnil, což je docela fajn. Uvidíme. Jsme na začátku té cesty, celý ten průběh, tak jak jsem vám slíbil, s vámi budu konzultovat, aby to bylo jako rozhodnutí, že jsme všichni za. Na druhou stranu se asi shodneme, že je to věc, která by tady byla fajn, protože jsou věci, která státní policie nikdy dělat nebude. A můžeme poslouchat pohádky, že kdyby tady byly. Nikdy. Prostě je to blbost. Z podstaty věci státní policie nebude procházet takové ty věci, které prostě nedělá to. Nedělá to ani tam, kde je. Tam, kde je sídlo, takže to... Ještě mám jednu. Určitě. Kolik by stál asi ten chodník Sokolovně? Který? Ten chodník Sokolovně, nebo Sokolovně k benzínce. Nemám tady rozpočet, asi. Ale já tuším, že to byly 4,5 milionu a žádáme o tu dotaci... A když ta dotace nedopadne, tak by se to mohlo udělat z těch peněz, které by měly. Teoreticky jo. Je to jenom o tom zbyšku, jak se domluvíme potom na semináři k rozpočtu, kde budeme, jak jsme si řekli, investice do chodníků a je plánovaná investice dlouhodobě na chodník v Lipkách, u stadionu. Tam ty chodníky jsou tragický, tam není potřeba si říkat, že nejsou, protože potom, jak se dělalo VOčko a tak dále, to tragédie, je potřeba to udělat. A je to jenom o tom říci, ty peníze budeme investovat sem. Ale tady lety jsou kolem mě, já mám informace, tak tam chodí docela dost lidí. Chodí, no. A je to tam strašně nebezpečné. Já jsem se bavil s panem Čáplem, říkal, že 60 let se to slibuje. Takže jsem já jsem se s ním taky bavil, ale to ne, ale to mě říkali lidi, a když jsem viděl tu nehodu, která tam byla, a tam kdyby někdo šel... Tak je to nepříjemný, je to problém. Víme o tom. Takže jako, jestli si to můžete někam napsat, kdyby se náhodou nesehnala dotace, tak... Já ani poprosím jenom, až budeme dělat plán investic, určitě hospodáři už vlastně v průběhu roku, nebo my máme nějaký středně dobej výhled investic, takže tady to tam určitě je. Samozřejmě bude jednodušší, když to bude z dotace. Samozřejmě, pokud nebude, tak já se snažím vlastně ty
věci bez dotací dělat až ve chvíli, kdy třeba jednou nebo dvakrát neúspěšně žádáme, jako bylo třeba to dětské hřiště. My jsme obešli všechny, všechno od ČEZu až po stát, dvakrát, třikrát jsme nedostali, děláme ho za naše, prostě tak to bohužel je. Zkusíme to, uvidíme a my budeme mít, doufám, vyrozumění o tom, jestli to dotaci máme nebo nemáme, snad ještě letos. Doufám. Přál bych si to, když to v srpnu přijde, nebo v červenci podáme, že bychom do konce roku mohli mít. Nechci být naivní, protože v tomhle státě digitálním, opakuju digitálním, je možný, že to bude až příští rok. Nebude to první ani poslední věc. Tomáš. Já bych se chtěl zeptat, to dětské hřiště, že jo, ta stavba, jak tam probíhá, tak jezdí ty nákladňáky po ulici U Stadionu a celá je tam natáhané, jeho hodně nepořádku. Bude nějaký čištění tam? Je domluvená kropice, jenom jsme chtěli počkat, teďka dojde vlastně k dokončení během 14 dnů, 3 týdnů. Už by tam neměla být žádná jako velká technika, ale je domluvená kropice, že se to splátne, aby se ta ulice vyčistila. Už jsem to konzultoval. A ještě mám jeden dotaz, nebo spíš takovou připomínku. Když výjíždějí ze stadionu tou zadní bránou, nebo když je to na příjezdu do ulice, tak je to ta první brána na stadion, tak když výjíždějí ven, tak převážná většina těch vozidel jede doprava. Jo? Nešlo by, protože je tam přímo sloup veřejného osvětlení přímo proti té bráně, nešlo by tam instalovat tu značku podlouhlou šipku doleva, že prostě například směr. Na tom umístování těch značek je poměrně složitý, nicméně, ona tady ta brána vlastně je taková, jakoby, řekněme, manipulační, protože normálně zavřená, neoficiální, ale nám strašně pomohla, jak při realizaci stadionu, tak teďka, nebo při těch akcích, jako jsou čtyřkolky, nebo když se dělá zábavy, tak je to super. Můžeme zkusit na plot, spíš jako z naší strany, dát nějakou neoficiální značku jako řidiči zadní doleva. Jo, ale jako koupit úplně normální značku, dát ji tam na prase. Nejde o to, že odbočej doprava. Tam jde o to, že při tom výjezdu, a už tam byla nějaká nehoda, že tam opravdu doleva není vidět. To není, no. Jo. Tam přes plot je to blbě. A ty auta už vědí, že je konec jakoby obce a už to tam rozbalujou. Dobrá připomínka, zkusíme se na to zamyslet, jak tady to nějak označit. Tak tam asi jezdí jenom omezený nějaký půjčení. To je opravdu jako manipulační, když se něco děje. Ale teďka tam třeba byli ty hasiči a to jezdilo, teda vyjížděli i odtamtáť. No. Myslím si, že každý z těch řidičů, který do toho místa zajíždě, to má vyjíždět. Ale to je někdo, by si to pamatuje, že budete 6 hodin. Jenom, když tady jste poprvé, to snad ne. Jenom chci podotknout, že tou naší ulicí jezdí úplně přes celou ulici. I z hlavní brány v stadionu prostě to vemou doprava a mažou prostě celou ulici. Tam na začátku by od té brány by asi teoreticky, protože to je v křižovatce, tam by asi šla umístit dopravní značka vyložení jako jednosměrka, to asi jo, ale... A ještě tam ona možná... Tam je jednosměrka. A ty, co o tom vědí, že tam ta jednosměrka je, zkusíme, tak ty jedou rychlejc. Jani, prosím tě, jenom jestli máme... Nevážně, aby to rychle projeli. No jasně, tak. Chceš být osměr, si nebudeš tak dlouho. Ještě se zeptám. Martin. Bylo by třeba možné v rámci nějaké reklamace nebo záruk a podobně dát dohromady zase ten kopec dolů k horeckému rybníku, že to už je spláchnutý zase všechno dole. Spláchnu, já jsem to koukal, už jsem to řešil, to co s tím budeme dělat. Tam jsme se bavili o tom. Ten úsek mezi těma žlabama, jo. Tak tam prostě, ale opravíme to je jako v každém případě. Bavili jsme se o tom loni, no, že tam se to prostě ještě na to zaválcuje a tak dále, válec jsem tam ještě neviděl. Tam je problém, že se to stejně vyplavilo, tam jako do budoucna prostřik je tam blbost, tohle je prostě o tom, já jsem s nima domluvený, že to opravějí, to se v každém případě udělá. Problém je v tom, že ten sklon v tomhle místě mezi žlab je opravdu jako velký a tý vody tam asi přijde dost, no, to je prostě... Ono by to pomohlo tam přidat těch žlabů víc, jo, vyspárovat to trošku... Tak můžeme klidně dát, to není problém, já mám jenom strach, že pak pojede cyklista. Pojede 4 žlaby za sebou a oni tam nemusí být tyhle ty žlaby, co tam jsou daný teď. Když jsme měli jenom ty účkový profily, tak byly furt zanesený, to bylo plný. Ona, když ta voda to teče, je pravda, je to o větší údržbě, ale tam byl problém, že v tomhle městě teče, tak ten jimný štěrky stejně ucpal, že jo, to bylo furt, to by tam jako... Se podívejte na kopec, no, tady. Já to vím, je potřeba tam prostě čistit. Tam by to udělá jeden plavák, No, my jsme dávali hlubší třeba zase kolem Horečáku a pak nadávali mámi, že s kočárkama, že to zase hrozně drncá, že to je nepohodlný, no.
To je prostě takový jako kompromis něčeho, ale už jsme domluvený tady na té opravě. Ten žlab, žlab je nejhorší úsek. Já jsem tam byl s kočárkem 3 dny zpátky a přesně jsem na to koukal. No. Tak, pan doktor. Já bych se chtěl zeptat vedoucí hospodářského odboru, kdy sekáči přestanou sekat se sekačkou a začnou čistit chodníky. Protože Rajnicovka si opět vyhrála soutěž v nejvyšší podlah, už je tam takhle OK. Ta zelená, ta ulice začíná být zelená. Nevím, proč tam máme takové velké podláky a tady máme vysekáno na tohle. Já nevím, jak jiný ulice, ale fakt Rajnicovka je zelená podláky, se tam díváme už očí do očí. Třeba my se vysek chodník uklízíme sami, jo? Já jsem na B22 jsem všechny pásky dělal, já jsem obešel celou ulici a všechno jsem to vyplal. Na druhou stranu je to městský majetek. Tak, a jo. Proč na jedné straně to má být vysekaný a na druhé straně no, tak u nás je to vysekaný, protože jsem to dělal já. To je jednoduchý. No dobře, a když vystříkáte metr a půl vysoký bodlák, tak on zhnědne a bude tam do Vánoc. To už máme vyzkoušení z Loňska. To chce vzít rukama a... pak to bude odbývat. Nicméně, Jani, prosím tě, Rajnicovou ulici, bodlák. Ne, asi víc jich tam je, ale jako bodlák jako odstrašující případ. Tak, máme poznamenáno, udržba se na to zaměří. Děkuju. Určitě? Jsme se... Ale bylo by dobrý, protože byl jsem doma a úplně čistě opravdu náhodou, že jsem ho zasvěl, že ten pán tam měl znova, tak jsem na něj vyběhl, opravdu odparkoval jsem svoje, zaběhl jsem za posledníma, aby prostě tam byl prostor a vyčistilo se to. Protože jinak bych zůstal totální krížu před školkou a totální krížu se učí. Je to tohle je složitý, bychom se snažili přes Facebook, přes rozhlas, přes mobilní rozhlas, přes... Já myslím, že na městský se to dá. Byla tam to první čištění, to tam bylo, jo, tady to je námět zamyšlení do budoucna, jak tady ty věci, tyhle ty údržby komunikovat, protože je to složitý. Na druhou stranu představa, že by tam běžel člověk z hospodářského odboru a do každé schránky házel, hele, za týden se vám to tam bude, to by byl... Do té schránky je to asi zbytečný, protože tam budou školky. Ano, to se mi krásně řekněme, ano, tam je ta kumulace těch, jako řekněme, nájemných lidí, ale tady si myslím, že přijde spousta lidí, jako by... Zkusíme se zamyslet nad jednou věcí, jako to je ve velkých městech umístění značky, a zkusíme se ale s dopou nebo s někým, kdo to dělá, domluvit na tom, jak je to tady s tím dočasným umístěním značky, protože samozřejmě je to zase něco, co podlíhá nějaké legislativě, aby jsme si nenadělali dobot, protože pak asi by bylo jednodušší půjčit si od doby 4 značky, zákaz stání od do. Ale jak je to legislativně složitý, úplně nemůžeme říct, prověříme, Janí, taky podíváme se na to, jo? A ještě jenom teda do toho, jestli tam človíček, co má na ten vozejk a zametá tam, tak před školkou zamete vždycky, ale ve Funčíkovce se nemluvím tím, co je rok dlouhý nikdo. A jako tam zametám tu ulici si sám před barákem, a jsou tam opravdu nedoplatky od cigaret, od všeobecně problém. Jani, prosím tě, dopomeň. Ne, jasně. Ne, tak jsou to věci, s kterými bojujeme a snažíme se i tu údržbu, protože jsou to občas sezónní pracovníci, udržet v nějaký kvalitě. Není to vždycky úplně snadný, obzvlášť po tom, co vlastně zrušili VPPčka, tak jak byli. Je to fakt složitý, děláme s čím, co máme, snažíme se z toho vytěžit maximum. Vedoucí hospodářského Michal Voráč se tomu jako věnujou, ale zase pořád naražím na to, že jsou lidi a někdy je to složitý. Tak. A někdy s některýma lidma složitější. Tomáš ještě se hlásí. Já mám jen takový poznatek, když bylo to čištění a projížděl kartáč, tak to, co bylo suchý, tak vzal, to, co bylo zelený, nevzal. Uh-huh. Jo? Tam je totiž, to jsme bojovali, když jsme ty kartáče půjčovali, že on je agresivní kartáč, který vlastně jakoby vyrvává plevel, ale nesmete prach, když to řeknu jako jednoduše. A pak je ten měkčí kartáč, který zase bere prach, ale neveme veškerou zeleně, blbě řečeno, to je... Když chodíte s těma škrabkama,
tak to bylo efektivní ve obou směrech. No, no to bylo. Problém, to zelený, tak ten práh, no. Problém je, že ty, kteří chodili se škrabkama, v tuhle chvíli nejsou. Já vím. To je celý průšvih, proto třeba i když jste viděli na stadionu nebo u Hřbitova, máme tu svahovou sekačku, která vlastně nahradí ty, který nejsou. Jako, no, fakt je to průšvih. Tak tam kdyby se to postříkalo a uschlo to, tak to ten kartáč veme. Problém s těma postříkama je ještě jeden. Co se nám stalo dva roky zpátky, jsme postřík... A to jsme dostali po letech dva roky zpátky, jako jo, to prostě... No. Ale tak každá ta mince má dvě strany a je to fakt složitý. Tak, někdo ještě ze zastupitelů? Neví, Dan? Já jenom dotaz, se nedávno říkalo, vypadá s tou frutou přeměna na obchodní zónu. V tuhle chvíli probíhá ta změna územního plánu, kterou jsme vlastně schválili to zadání. Běží takový to klasický kolečko, který musí proběhnout životní prostředí a ZPF a všechno a všichni. Takže to probíhá. Navazuje na to změna geometrického plánu v té lokalitě Nový nádraží, kde jsme plánovali tu výstavbu. Minule jsme konzultovali s Martinem ty možnosti, jaký by byly možnosti výstavby. Teď nevím, jestli paní vedoucí má novou informaci, ale pan Kořínek se tam odvolával až na kraj, takže prostě je tam jako tvrdý bojkot. Nemám na to co víc říct. Můžeme si nadávat, že v Chrasti nemáme byty. Tečka, končím tuhle debatu. Takže tohle z toho výhledově jako... 25 by měla být realizace té obchodní zóny, té přeměny fruty jako celku. Děláme pro to, co můžeme. Tak, paní zastupitelka Linhartová. To je strašně jednoduchá odpověď. Přemýšlím, kdo z nás si sedí na uších, to v první řadě. Protože pokud se bavíme o tom, že naše školka jde na výjimky, v každé třídě je v tuhle chvíli o 7 dětí víc, než by mělo být. Krát 5 jsme na 35 dětech, což jsou skoro dvě nové třídy. Takže bavme se o tom, budu Andreo prosím mluvit, já pak dám prostor tobě. To, že ostatní jsou vodinout, kde je problém. Horka, problém, máme problém s horkou, máme problém se zaječicema, s rosicema, s řestokama. Budeme z nich dělat prašivý? Ne, my jsme, Andro, my jsme město. My jsme město. A jako ty školky tam potom zaniknou, jako takhle to máme? Ty děti sem jdou proto, že ty školky jsou plný. A znova, Andro, jsme město, který se postará i o ty slabší. Nejsme prasata a budeme se k okolním obcím chovat jako lidi. Mluvím já. Andro, mluvím já. Já jsem to tady řekla, ten důvod jsem uvedla. Mě nezajímá jako okolní, odpovídejte mi na otázky a nebo kecávejte to, prosím. Já jsem položila jasný otázky, chci odpovědi na ty otázky. Odpovídám. Ne, okecávám. Tak, poprosím, jestli to pošleš písemně. Tady se to nebudu dohadovat, je to v zájmu zachování duševního zdraví nás všech. A chtěl bych ti pogratulovat ke krásnému volebnímu výsledku z Chrasti krásných 13 hlasů tleskám a to je mandát hodně silný. Děkuju. Dobrý, končím toto zasedání zastupitelstva. Přátelé, všem vám přeju.
vám přeju krásný léto, vraťte se v pořádku z dovolených. Andrej, prosím, pošle žádosti písemně, vyjádříme se, tohle nemá žádný smysl tady jako dohadovat se o ničem. Na zastupitelstvu, pan doktor ještě. Já teda nechci vůbec o tom zasažovat, ale co tady ta informace, co jste teďka říkal, nám měla říct? Nic, já jsem pogratuloval volebnímu výsledku, měl jsme kandidáta z Chrasti, tak proč ne? Jako kandidát z Chrasti vždycky, ne po každých volbách, gratuluju kandidátům k zisku. Nic se nezměnilo. Je to kraj, je to jakýkoliv zasedání, nebo jakýkoliv volby. Tečka. Stejně jako po zvolení vám všem jsem pogratuloval, stejně jako po krajských volbách všem pogratuluju k výsledku. Není to nic proti ničemu. Tak. A znova přeji vám všem krásný návrat dovolených. Uvidíme se v září na zastupitelstvu.